Dobrý večer. A já mu nemám co dát tady, že? Poslední hromosvod vám prozradí přání Václava Havla. O Žirinovském se dozvíte, co jste netušil. Myslím si, že Vladimír Žirinovský je kreaturou KGB. Vlastně o tom pochybnosti v Rusku nebyly skoro žádné. A seznámíme vás s lidmi, kteří by chtěli, aby jim v těle kolovala modrá krev. Takže ve čtvrtek program ČT1. Ahoj. Krásně si to uklidila. Koho jsi tu měl? Tuhle paní. Nevěříš, co? Řeknu jí to sám. Tam je dále. Každý jsme jinde. Já jí to řeknu. Posral jsem si život, no. To je moje dílo.